tady mám pro vás pozvánku do divadla. Studio mladých při divadelním souboru Čelakovský nastudovalo v režii Václava Slanaře komedii Jakuba Zindulky Od Silvestra do Silvestra aneb Ach ti muži, ach ty ženy. Premiéra Strakonických ochotníků je naplánovaná už na příští týden. Více se dozvíte z následujícího příspěvku. Manželé Juklovi jsou dlouholetými přáteli manželů Tupých. Jejich komediální příběh začíná silvestrovskou sázkou, na základě které se Růžena na rok nastěhuje ke Květě a Míra k Radimovi. Bude soužití žen a soužití mužů harmonické? Režisér Václav Slanař znovu vsadil na herce, kteří se již osvědčili v úspěšné komedii Dovolená po Česku. V roli Květy Juklové uvidí diváci Lenku Břicháčkovou, v roli jejího manžela Míry Jukla Igora Mado. Ve druhé manželské dvojici se představí Měna Růžičková jako Růžena Tupá a Roman Chytil v roli Radima Tupého. Premiéra nové komedie Studia mladých se uskuteční v pondělí 22. února od 19 hodin ve Velkém sále Strakonického kulturního domu.